Pojďme si říct jako ten rozdíl, ten papír a digitál. Jo, jo. Používáš ty nějaký jako papírový blok, no, zápisník nebo něco? Takhle. Já jsem hodně digitální. Já mám rád prostě aplikace, právě si tam rád vyhledávám složku, si to organizuju, si to, abych se k těm myšlenkám velice dobře mohl jako vrátit, no, když to mám rozstřízený. Takže já spíš jako používám aplikace. Samozřejmě od té doby, co je iPad Pro, tak jsem začal používat i trochu tušku, protože já jsem, když jsem šel typicky jako s klientem na schůzku a teď jsem si potřeboval zapisovat prostě poznámky k té zakázce, tak jsem je dělal jako do bloku. Ale hrozně mi to nevyhovovalo, protože jsem si je nemohl organizovat, furt jsem měl někde papíry. Jo, to je blok to... jsem musel, teda pak mi došel, prostě teď jsem šel na schůzku, neměl jsem papíry, že jo, jsem musel vytáhnout telefon a podobně. No a teďko mám prostě iPad a všechno si to píšu do toho, mám to rozložkovaný, organizovaný, takže je to takový polodigitální vlastně, já si to píšu rukou, že on se i říká, že vlastně když píšeš rukou, tak si ty věci i líp jako zapamatuješ. iPad a jedna z prostě z těch aplikací Notability, myslím, že se jmenuje, tak ta má super funkci toho, že ty si zapneš i zvuk nahrávání. A můžeš mluvit. Měl bys to říct teda samozřejmě tomu té protistraně, jestli si to můžeš nahrát. Jo, takhle. Ale vlastně ty to máš nahrán zvukově a ještě si k tomu píšeš. Aha. Jo, takže potom... jo, takhle, že si nahráváš celou tu schůzku, ano, že prostě řekneš, jo, já si tady udělám nahrávku, abych si pamatoval. Můžeš se k tomu kdykoliv vrátit a ještě vlastně během toho zvuku, tak ono se ti ukazuje, v jaký části co jsi psal, takže se ti to krásně může spojit. Aha, to taká polodigitální záležitost. Nicméně, to je jako digitální jako sféra, že jo, prostě, a to asi zná spoustu z nás. A potom jsou lidi, právě ty tradiční, víc papírový, kteří prostě rádi mají ten papír a nosí sebou ten blok a nemají rádi ty aplikace. Co s takovýma lidma? Hele, to se mi třeba jako já, jo. Já bych teda neřekl, že jsem vyloženě papírový, to asi ne, vzhledem k tomu, jako, že jsem bývalý ajťák, ale přišel jsem na to, že jsem začal používat Moleskiny a Dolar. Ten Dolar teda nepoužívám úplně, jak bych měl, k tomu se teďka nutím posledních pár týdnů, ale ty Moleskiny mě pomohly, vlastně, jak jsi říkal, to propojení toho oka, ruky a papíru, že jsem se začal odlívat některé ty poznámky přímo na ten papír a dělat si k tomu takový malinkatý skici do těch nelinkovaných Moleskinových zápisníků. A podařilo mi to si, teda povedlo se mi díky tomu jako daleko líp tříbit myšlenky, že jsem byl schopnej už jako i pracovat s tím, že mám ten omezený prostor, a to vlastně byla motivace jako hodně si promyslet, co vlastně tam chci načmárat a potom to načmárat. Jo? Takže někdy to byl jako takovej flow, že jsem čmáral, pak jsem zjistil, hele, tady není místo, no nic, tak jdem na další stranu. A někdy jsem jako přemýšlel nad tím, co tam vlastně chci, rozdělil jsem si nějaký kolonky a dopsal jsem to tam. A pak teďka, když se na to zpětně podívám, tak jako žasnu, že jsem jako měl k některým těm věcem, který jsem potřeboval dělat i jako terefní poznámky. Ono, některé ty vlastně ty bloky, vlastně, které se teďko dělají, tak se dělají přímo pro tu vlastně organizaci práce a času. To znamená, že když máte ty digitální aplikace, tak tam už je to jako přímo udělaný. Tady máte kolonky jako v týdnu a v měsíci a tudůčko vlastně na den, co máte dělat za úkoly a můžete si tam dělat jako různý, obarvovat si to a podobně. A dneska už se vlastně dělají ty papírové bloky. To je pravda. Které jsou podobně rozdělený, jenom vlastně to papír a píšeš to rukou. V České republice existuje několik výrobců menších, který tyhle toto dělají. Já si teďka nespomenu na skoro žádný, kromě dvou. A ten jeden je ten Dolar právě. A potom ještě třeba Punbook, který je takový zápisník pro grafický nebo grafiky, kteří se zabývají návrhem aplikací a webu, kde jsou předpřipravený právě jako vlastně mobilní šablona. Mobilní šablona a monitorová nebo browserová šablona na normálním komplu. Je to vždycky na jedné na druhé stránce a pak jsou k tomu nějaký poznámky. Takže když jdeš za tím klientem, tak můžeš čmárat třeba do tohohle, jestli je ti to příjemnější a máš tam vlastně ty hranice toho předkresleného typu zařízení. Což může taky jako pomoct. Což je jedna z těch věcí, proč rád používám ten iPad, že vlastně dřív jako otevřel poznámku aplikaci, ale mohl tam jenom psát, musel si všechno napsat. Jasně. A mě už kolikrát jako v hlavě vystávají nějaký jako vizuální, jak by se to dalo jako vyřešit, takže si tam hned udělám kresbičku, jo, nebo samozřejmě můžeš kruškovat, barvit a ty důležité věci a podobně, což je pro mě prostě jako důležitý, protože přece jenom jako celý život kreslím, že jo? Takže prostě já si dělám i ty vizuální sketchnoty, jako ty poznámky. No. Některé ty aplikace dokonce, pokud se nepletu, umí i timelapse, že jo? Třeba Procreate, takže jsi schopný potom z toho udělat něco zajímavého pro socky.
jak odprezentovat tu myšlenku, jak to vlastně vznikalo, odlít na nějaký pár vteřinový video, proces skicování do toho finálního. Kdyby vás to zajímalo ještě produktu. V těch polodigitálních variantách nebo alternativách tohodle, vlastně máte třeba bloky, kde máte takovou, a teď si nejsem jistý, jestli je to jako plastová deska, na kterou kreslíte fixem, a máte tam několik listů, a potom ji můžete smazat. Dáte do mikrovlnky, různá technologie, dáte do mikrovlnky, ono se to smaže. Že jo? Do té doby je to jakoby permanentní v uvozovkách. Ale dobrý na tom je to, že vy máte k tomu aplikaci a vy si to vlastně vyfotíte a ono se vám to ukládá a organizuje v té aplikaci, nebo se to může i nalít do Evernote, si myslím, a podobně. A pak si to jako smažete a jedete dál. Jo? Takže to je samozřejmě jako další alternativa, která je určitě levnější než iPad Pro. Když jakoby máme ty poznámky, mám nějak zorganizovanou práci a teďka potřebuju ty soubory, které jsem vyprodukoval, s někým sdílet, kdo není, ať už je ve stejné místnosti, nebo není ve stejné místnosti na druhém konci republiky. Používáte něco u vás na tu vzájemnou kolaboraci a předávání těch souborů? Tak asi už jste slyšeli jako slovíčko cloud, že jo? Dřív se to dělo tak, že si třeba poslal soubory přes leteckou poštu, že jo? Tak jako obálkama už jako originálně nikdo jako dneska neposílá, že jo, poštou. Takže se začalo posílat e-mailem. E-mail samozřejmě nestačí na velký soubory, takže se začala letecká pošta a všechny podobné tyhle ty úlož, to se taky používal. Ale to je tak jako, že prostě vezmete soubor nebo nějaký zazipovaný víc souborů a pošlete to a hotovo. A ten cloud přece jenom jako slouží k tomu, že vy si tam můžete nějak organizovat svoje složky. My to třeba máme, já rád používám Google Drive. Jo? Máte další samozřejmě služby. Já zase radši používám Dropbox. Dropbox, protože, OneDrive. Protože ten Dropbox mi umožňuje to, že já, když třeba děláme kreativní kreatury, tak mi nahrajeme ten zvuk, já ho mám uložený v počítači. Já si vytvořím všechny ty exporty pro ty jednotlivé epizody. Ty potom nahraju do jedné složky na Dropboxu a ve chvíli, kdy to mám zpracovaný, vyexportovaný, tak já si to odsynchronizuju z toho mýho počítače, ale zůstává to pořád v tom cloudu nebo na nějakým, a můžu to zapnout na nějakým jiným počítači a tobě můžu poslat odkaz. Takže mě to nezavazí v tom komplu, ale kdykoliv si to můžu natáhnout zpátky, v podstatě automaticky jenom jako zakliknutím jednoho zatržítka. A mám to v úvozovkách v bezpečí na tom cloudu uložený. A můžu to mít třeba, já mám počítač v práci, doma používám notebook, dřív jsem měl ještě jeden počítač doma. Mám to na všech třech zapnutý tak, že některé ty složky se mi synchronizují. Na dvou počítačích, některý na třech, některý mám jenom na jednom a něco nemám vůbec nikde. On to umí podobně i ten Google Drive, oni tam mají jenom malý vlastně takový jako změny, jinak trochu ty prvky, ale většina těch hlavních feature prostě to už tam jsou. Tam je prostě hlavně dobrý to, že vy si můžete udělat například pro každého klienta, pro kterého děláte zakázku, složku. Tady dám pro klienta to máme, A, B, C. A teď tam můžete mít nejenom za zálohované své soubory, což je velice důležitý. Zálohovat se jako soubory. Zálohujte, opravdu. Nikdy nevíte, kdy se vám prostě, jak to říct slušně? Rozbije disk. Rozbije disk. Nebo prostě cokoliv se stane, nemáte k tomu přístup, anebo prostě po nějaké době za váma přijdou a chtějí, abyste třeba dodělali něco. Třeba něco dodělali. Vizitky znova vytisknout. A tak dále. Jo. A to samozřejmě za více práce nebo něco takového, ale když nemáte ty soubory, no tak čau. Jo. Nicméně můžete to organizovat a vždycky v každé té složce pro klienta můžete mít pracovní soubory, se kterýma pracujete, můžete je mít zálohovaný někde na tom cloudu. A zároveň tam můžete mít složku, kterou prostě tomu klientovi posíláte, jak mu dáváte veškeré ty soubory a on k ním má kdykoliv přístup a tak dále, vy je vlastně aktualizujete a podobně. Takže je to úplně super simple. Tohle je bohužel v té papírové formě. Není úplně tak jednoduchý. Ještě si chtěl říct, že to je v rámci iCloudu na Applech, tam to má dokonce nějaký feature, že se to automaticky je schopný odsynchronizovat z toho počítače, nezabírat místo, i když to vypadá, že to tam je. A zároveň třeba, když vložíš něco do mailu a je to velký, tak on to pozná a zeptá se ti, jestli to chceš jako uložit do toho iCloudu a poslat jenom odkaz. Ano. Ale to třeba nepoužívám zase tak moc.